V roce 2026 jsem se rozhodl opět zúčastnit závodu Thousand Miles Adventure. Měla to být již má 4. účast, tentokrát na jižní trase, kterou jsem ještě neměl celou projetou, tak jsem chtěl vše zkompletovat. Příprava začala již pár měsíců předem, dohledat povinnou výbavu z minulých ročníků a také koupit lístek na vlak. To se mi bohužel nepodařilo, protože míst ve vlaku pro kola je minimum. Proto jsem se rozhodl, že zkusím letadlo do Košic. Znamenalo to kolo zabalit do krabice. S tím mi pomohl kamarád Jarda ze servisu v Českém Brodě, kterému tímto děkuji. Nikdy jsem kolo do letadla nebalil, tak to byl trochu oříšek a také starost, zda kolo dorazí v pořádku. Nakonec se vše podařilo a já byl na letišti. Vyrazil jsem již v pátek večer a samotná cesta do Košic trvala asi hodinu. Z letadla jsem mohl vidět Slovenské hory, kde za pár dní pojedu na kole. V Košicích jsem musel kolo zase smontovat, což mi trvalo skoro 2 hodiny. Pak jsem si našel přístřešek v přírodě hned vedle letiště, kde jsem přespal. Druhý den ráno jsem se přesunul do Košic na nádraží, odkud jsem vyrazil vlakem do Humenného. Odtud jsem chtěl jet již na kole až do startu v Nové Sedlici, nejvýchodnější obce Slovenska u hranic s Ukrajinou. Celkem to je asi 70 km daleko. Měl jsem na to celou sobotu, nechtěl jsem jet po silnici, a tak jsem si našel trasu přírodou. V mapě jsem viděl cyklotrasu přes Bike Park Lackovce a po Ilovnickém hřebenu přes vrchol Patria. Byla to cesta vpravdě mílařská, plno popadaných stromů a větví, rozbité cesty, kravské pastviny, ale i krásné výhledy. Ilovnickým hřebenem přes vrcholy Vysoká hora a Pátria vedl nádherný single trail lesem, ale asi ho nikdo moc neudržuje, protože občas byla cesta nezřetelná a bylo tam hodně překážek. Sjezd z Pátria byl prudký trail až do Sniny, kde jsem si dal pauzu v Putice u nádraží, kde měli několik druhů českých piv. Ze Sniny jsem pokračoval dále již po silnici. Tady bohužel začaly mé strasti se ztrácením věcí. Po straní kapse batohu jsem měl sprej proti medvědům, aby byl hned při ruce. Bohužel mi z ní vypadl. Protože šlo o povinnou výbavu, tak to byl docela problém. Říkal jsem to Honzovi Kopkovi, který mi naštěstí pomohl, protože jeden z dobrovolníků na startu Jirka jeden měl a půjčil mi ho. Díky moc. V sobotu jsem dojel jen do Uliče, kde jsem přespal v přístřešku u nové cyklostezky kolem Zbojského potoka. Druhý den ráno jsem vystoupal 12 km do Nové Sedlice a dal si snídani v obchodě ve Zboji. Na mílích jsem byl prvně již v roce 2018, kdy to byl můj první ultramaraton a vůbec jsem nevěděl, co mě čeká. Jelo se tenkrát ze západu. Byl to trochu šok, protože některé části vůbec nejdou jet, musí se kolo tlačit, často i vláčet, nést a prodírat se křovím. Měl jsem sebou i stán, těžkou karimatku a mizerný spacák, takže kolo bylo těžké. Do cíle jsem dorazil za 14 dní, ale byl plný zážitků a nových přátel. Po druhé jsem se zúčastnil hned následující rok v opačném směru. To jsem jel na co nejlepší čas, moc toho nenaspal a dorazil do cíle za 9 dní a 20 hodin docela zničený. No a po třetí jsem jel v roce 2021, když jsem měl jet jižní trasu,
ale kvůli covidu Slovensko zavřelo hranice a jelo se tak dokola Čech. Když jsem se vracel severní trasou, potkával na trase protijedoucí Severany. Mělo to své kouzlo, tenkrát jsem jel na pohodu, v noci jsem normálně spal a do cíle dorazil za asi 12 dní. Trasa byla ale o 200 km delší. Před 3. hodinou se všichni postavili na start. Do toho se objevil autobus, který se začal nebezpečně prodírat davem cyklistů. Nicméně se odstartovalo a 300 účastníků se vydali na trasu s cílem v Třebeni na západě Čech. Nejprve jsme sjeli zpět do Uliče, kde se obě trasy rozdělily. Počasí bylo nevyzpytatelné, obloha zatažená, před startem dokonce zapršelo, ale mraky se trhaly a předpověď slibovala zlepšení a bez deště. Slovensko je charakteristické tím, že jsou na něm v národních parcích zákazy jízdy v noci od 9 večer do 6 ráno. Je dobré si to dobře naplánovat, aby člověk zbytečně nečekal před zákazem, nebo naopak, aby zákaz neporušil. První zákaz je hned v Poloninách za Uličem a druhý přes Vyhorladské vrchy. Pak je dobré dojet až na Hrešnu za Košicemi, což je asi 165 km. Je to docela hodně, ale za Vyhorlatem je až ke Košicím rovina, tak se to nechá zvládnout. Je zde ale několik brodů, kde se člověk namočí. Prvním je výpust u přehrady Zemplínská Šíhrava. Nejhorší je asi přes Laborec, kde se obě trasy na chvíli sejdou. Další je přes Ondavu a nakonec přes Olšavu. Snažím se tam moc nezdržovat, nezouvám se, přebrodit a rychle pryč, abych nevychladnul a nebyla mi zima. Já jsem neměl v plánu dojet až na Hrešnou, protože se tam špatně spí. Není tam žádný přístřešek. Minule jsem tam byl až v 5:30, v 5:30 začali první závodníci vstávat, tak jsem se moc nevyspal. Proto jsem raději skončil už v Chrastném v jednom altánu. Byl jsem tam překvapivě už 11:30 a po mně tam přijelo ještě několik mílařů. Ráno jsem vyrazil už po 4:00, abych byl před 6 na Hrešné. Tam jsem byl na sekundu přesně v 6. Bylo tam otevřené občerstvení, tak jsem se najedl, doplnil vodu a něco natočil. Trvalo mi to ale hodinu, tak jsem vyrazil dál až v 7 hodin. Ukázalo se, že to natáčení nebude přece jen zdržovat. Hlavně ruční ovládání dronu, který musím připojit k mobilu. Nechtěl jsem, aby mě to omezovalo hlavně na Slovensku kvůli zákazům. Na druhou stranu to pro mne bylo to nejdůležitější. Jako první mne čekal výstup na vrchol Jahodná a poté přes slovenský kras do Rožňavy. Dojet jsem dnes ale chtěl až do Revúce, což je asi 160 km. Část této trasy jsem měl s Johnnym, ten mne ale později opustil a pak jsme se tak nějak přirozeně dali dohromady s Pepou Višňou, který měl podobné tempo. Pořadatelé nás pak vtipně pojmenovali jako tým Ovocný sad. Slovenský kras je opravdu nádherný. Je zde plno skalnatých útvarů směřující hlavně k jihu, takže je zde plno krásných výhledů do nížin. Často vytváří zajímavé scenérie, hlavně třeba z Horného vrchu, po jehož hřebení jsme jeli.
Kousek před Rožňavou je nádherný hrad Krásná Horka, který se čí na ostrém kopci. Popravdě se divím, že jsme nejeli nahoru, tak nějak by to odpovídalo filozofii závodu. Ale i následující výstup po úpatí vrchu Rákoš a poté sjezd do Rožňavy byl náročný. V Rožňavě jsem byl po 4. hodině a do Revůce mi chybělo asi 50 km. Začal jsem pochybovat, že to před zákazem stihnu, tak jsem se snažil zrychlit. Nejprve výstup po silnici a dále trasa vedla po zelené turistické, což byla pěšina plná kopřiv, napadaných větví a těžkého terénu. Naštěstí zákaz končil hned za tímto hřebenem v Roštáru, takže to nakonec bylo bez problémů. Pak jsem projel několik vesnic a čekali mne 2 tunely. Nejprve Slavošovský tunel pod Homolkou, který je dlouhý 2,4 km. Jel jsem v tričku, jak jsem byl, a docela jsem v něm vymrznul, ale nechtěl se mi zastavit, tak jsem to vydržel. Tunel měl být železniční, ale nebyl nikdy používán. Byl ale zpřístupněn a dnes slouží jako turistická atrakce. Po něm byl ještě jeden kratší tunel, za kterým byl nádherný altán. Bylo asi 7:30, do Revůce asi 10 km, dál se jet nemohlo a já věděl, že dál už není žádný pořádný přístřešek, tak jsem tam zůstal. Za chvíli přijel i Pepa a zůstal tam rovněž. Ráno jsme vyrazili po 5., příroda se probouzela a my mířili do Revůce na benzinku doplnit zásoby. Tam se nakonec sešlo více mílařů. Situace z předchozího dne se opakovala. Opět jsem se tam zdržel déle, než bylo zdrávo a ten čas poté chyběl. Čekalo nás opět slovenské Rudohoří, což je rozlohou největší pohoří Slovenska. Chtěl jsem dojet minimálně do Zvolena a poté ještě kousek dál. Tahle část ale byla asi nejtěžší. Je zde několik vrcholů, z těch nejtěžší nejprve Las 686 metrů, poté Čierťáž 1100 metrů a pak Ďurově 933 metrů. Jak se později ukázalo, navíc poměrně těžký terén.
překonání vrcholu Durově nás ještě čekal hřeben Kozí hrb, asi 40 km od Zvolena. Matematicky to vycházelo, že tam budeme před 9. Ale to jsem netušil, že to bude dnes nejnáročnější část. Jeli jsme, co to šlo, ale terén zde byl příšerný. V podstatě stezka pro zvěř, nejen samé velké kameny, ale i plno povalených stromů a napadených větví, koleje od lesáků, takže neustále slézat a jít pěšky. To nejhorší ale přišlo na závěr. Žlutou turistickou trasu kopíroval nějaký trail vedoucí po úbočí prudkého srázu. Trail byl rovněž šikmý, plný šikmých kořenů, takže pít mokro, tak tu vůbec nejedu. I když si ani nedovedu představit zde jít kolem pěšky, protože se vedle kola prostě nevejdete. Ani jsem se neodvážil zde něco natočit, to prostě nešlo. Navíc nás tlačil čas kvůli zákazu, takže jsme se snažili postupovat jak nejrychleji to šlo. I tak jsme vjeli do Zvolenu s 15-minutovým zpožděním. Ve Zvolenu jsme se ještě večer napakovali jídlem na benzině a pak našli nádherný altán za fotbalovým hřištěm, kde byla dokonce zásuvka, tak jsme si mohli dobít, co bylo potřeba. Čekali nás Šťávnické vrchy, nejprve přes do Banské Štiavnice a poté do Žarnovice a pak hlavní vrchařská prémie Vtáčník. Pod vrcholem Kytla jsem potkal kříž na památku mýlaře Radka, který zde zemřel v roce 2024 a jiní mýlaři mu zde postavili památník letos na jaře. Zastavil jsem se zde na pár minut a přemýšlel o tom, co nás vede k tomu zde bojovat s nástrahy trati. Jenže kolik lidí zemře doma, aniž by to kdokoliv věděl. Lepší žít aktivně s určitým rizikem, než se válet doma. Ale určitě člověk nemá jít za své limity a tak jsem rád, že jedu na pohodu a nehoním se za co nejlepším výsledkem, i když mě to občas láká. Trať má opravdu plno nebezpečných míst, o to větší obezřetnost musí člověk mít. I když zrovna v tomto místě je široká cesta, potkat nás to může kdykoliv a kdekoliv. A tak i na počest mýlaře Radka chraňme přírodu a snažme se si navzájem pomáhat. Karma nám to určitě vrátí. Kousek před Banskou Štiavnicou stojí Kalvária, soubor kostelů, kapliček a křížů na ostrém vrcholu věnovaný událostem kolem ukřižování Ježíše Krista. Jde o jedinečný komplex, který určitě stojí za návštěvu. Rovněž Banská Štiavnica je krásné město s pěkným centrem, zámkem a plno pamětihodnostmi kolem města. Vystoupali jsme směrem na sedlo Červená studňa a užívali si výhledy na město. Pak nás čekal přejezd hřebene Šťávnických vrchů do Žarnovice. Z Žarnovic nás čekalo 25 km dlouhé stoupání na vrchol Vtáčník, který je nejvyšší vrchol jižní trasy ve výšce 1346 metrů. Nejprve bylo stoupání mírné po asfaltu, ale postupně sklon narůstal. Bylo horko, tak přišlo vhod osvěžení ve formě stříkajícího pramene z nějakého potrubí, když si nejsem jistý, jestli nešlo spíš o poruchu. Nakonec asfalt vystřídala štěrková cesta, poté lesní cesta a nakonec pěšina vedoucí až na vrchol. Výhled zde byl omezený jen směrem na Prievidze. Foukal poměrně silný vítr, takže jsem se ani neodvážil vzlétnout s dronem nahoru.
stáčníku vedla turistická trasa lesem po hřebeni. Cestou jsme viděli několik skal a skrz stromy i pár výhledů. Nakonec jsme sjeli do údolí k Partizánskému, k řece Nitra a začali se pohlížet po nějakém spaní. Tady žádné turistické přístřešky nebyly, takže bylo nutné hledat něco ve vesnicích. Usmálo se na nás své štěstí. Zkusili jsme to u fotbalového hřiště v Ostraticích, kde byla otevřena hospůdka, seznámili se tam s místními a ti nás tam nechali nejen přespat, ale dokonce nám nabídli sprchu, pohostili bramborovým gulášem a ještě nám milá paní z Výčepu každému udělala bagetu na cestu. Tímto jim moc děkuji, vždy potěší potkat na cestách milé lidi. Před námi byl poslední zákaz přes Strážovské vrchy, pak už jsme mířili na první checkpoint u Trenčína. Tady se mi stala nemilá věc. Chtěl jsem něco natočit kamerou a koukám, že kamera v brašně není. Myslel jsem, že mne omejou. Hned jsem se vrátil a začal ji hledat. To se naštěstí povedlo, kamera ležela na cestě asi 300 metrů zpět. Bylo to ale varování, abych si na ní dával větší pozor. Za checkpointem byl hned brod přes řeku Váh. Naštěstí nebylo moc vody, tak byl přechod docela v pohodě. Pak už mě čekaly Bílé Karpaty a přejezd do Česka. Až na hranice to bylo po asfaltu, poté přišla stezka po hranicích. Až u vrchu Bašta jsme ale definitivně odbočili do Česka. Bílé Karpaty zmínily ráz krajiny. Lesy zde jsou většinou listnaté, je zde plno luk a cesty jsou často zarostlé trávou. Asi aby to bylo těžší, tak se jelo občas mimo jakékoliv cesty. Kolem lomu Rasová se jelo mítinou, na které byl dost nerovný povrch, takže nešlo jet, byl zarostlý vysokou trávou, takže nebylo vidět pod nohy a vyrašily zde malé smrčky, takže to byla taková kličkovaná mezi stromy. Ale nakonec jsem vylezl na silnici, po které jsem vystoupal až na vrchol Mikulčím. Byl jsem docela vyprahlý, ale měl jsem tušení, že nahoře určitě bude nějaká restaurace. To se nakonec potvrdilo a sešli jsme se tam i s Pepou a Pavlem. Mikulčín ale ještě nebyl úplný vrchol. Následoval krátký sjezd, ve kterém mi ale opět popadla kamera. Hned jsem si toho všiml a vrátil se. Šla tam nějaká skupinka turistů, asi rodinka, a jedna z nich neváhala a se běhla za mnou dolů i s kamerou. Tak jsem byl šťastný. Od té doby jsem kameru zajišťovala raději ještě gumičkou. Pak následovalo stoupání na Lopení, kde nás mile překvapila dvojice děvčat, která zde udělala malou podporu
která ale dodala plno morální energie. Na lopaníku jsem neodolal a zaplatil si vstup na rozhlednu. No není to pro mne moc závod, spíš turistika, když můžu chodit na rozhledny. Byl odsud ale krásný rozhled do okolí až na Velkou Javořinu, což byl další vrchol ke zdolání. Takhle z dálky vypadala hodně daleko a hodně vysoká. Po sjezdu z Lopeníku následovala zase tlačenice lesní stezkou plnou popadaných stromů na Novou horu, která byla mezistupněm na Velkou Javořinu. Byl odsud zase hezký výhled, protože zde byly louky a já mám tyhle scenérie asi nejradši. Výstup na Velkou Javořinu byl většinou po širokých cestách, i když konec byl zase prudký, takže pro mne pěšky. Je to nejvyšší hora Bílých Karpat, navíc je vrchol bez stromů, takže jsou zde zase opravdu krásné výhledy i bez rozhledny. Nemusí se ani zastavovat, protože vrchol je relativně plochý a tak lze obdivovat okolí i ze sedla kola. Sjezd byl lesem po hranicích se Slovenskem a byl zakončen dojezdem ke mlýnu Kuželo, který je prý posledně plně funkční mlýn tohoto typu. Tam na mne čekal Pepa, už se stmívalo, tak jsme dále pokračovali společně. Opět po hranicích a zase kousek Slovenskem. Nakonec jsme sjeli po single tracku do osady Mlýnky, kde jsem měl vyhlídnutý altán na přespání. Byl v noci krásně osvětlený, což ale na spaní nebyl se tak skvělý. Ráno byl Pepa nějaký mrzutý a trvalo mu dlouho se zbalit, tak jsem vyrazil napřed. On mne stejně někde dojede. Vystoupal jsem na holý vrch a cestou viděl několik mílařů spát u nějaké chatky. Museli jet dlouho do noci, protože si pamatuji, že byli docela za námi. Strážnice je malebné městečko s mnoha starými památkami, městskou branou, 2 kostely a zámkem s rozsáhlým parkem. Rovněž je zde Baťův kanál, po kterém se dopravovalo uhlí do závodu v Otrokovicích a měl sloužit i pro vznik vodního koridoru Dunaj-Odra-Labe. Měl jsem hlad, ale bylo ráno a vše bylo ještě zavřené, tak jsem se tu moc nezdržel. Pak už cesta kopírovala řeku Moravu. Došlo mi už jídlo, docházela i voda, tak jsem přemýšlel, že odbočím do Hodolína. Ale nakonec jsem to vydržel až do Lanžhotu, kde jsem vybrakoval místní kůp, snědl, co jsem uviděl a narval batoh jídlem k prasknutí. Za Lanžhotem mne vedla trať Lednicko-Valtickým parkem s mnoha romantickými zámečky a zajímavými stavbami. Celá oblast je zapsána na seznam UNESCO.
Po minutí lednických rybníků jsem vystoupal na Liščí vrch a pak stoupal kolem vinic na Svatý kopeček před Mikulové. Tady se mi zapíchl do předního kola velký trn. Tak jsem vyměnil duši a zalepil tu píchou, aby byla připravena pro příště. Během toho mne konečně dojel Pepa. Na minulých mílích jsem píchnul rovněž před Mikulovem, to jsem jel z druhé strany a pak lepil v Mikulově. Svatý kopeček je vlastně už součástí Pálavy, což jsou asi jediné kopce na Jižní Moravě. Je tu ale krásně, výhled na zatopený lom je úchvatný a rovněž výhled na Mikulov s jeho zámkem, který je vidět široko daleko. Protože mi docházela karta v kameře, tak jsem si včera objednal novou do boxu v Mikulově. Naštěstí tam byla včas a mě to akorát vyšlo na vyzvednutí. Za Mikulovem byl již druhý checkpoint, tedy půlka závodu. Doplnil jsem tam vodu, využil jejich pohostinnosti, promazal kolo, vyměnil kartu v kameře a pokračoval s Pepou dál. Ten pro změnu dává duši za Mikulovem, protože mu také začalo ucházet kolo. Po trochu nezáživné části kolem Die a po hranicích s Rakouskem jsme dojeli na hrádeček Lampelberg, kde funguje malé vinařství Lahofer. Můžete tam v létě posedět se sklenkou vína nebo si koupit celou lahev. Akorát zavírali, víno jsme si nedali, ale stihli jsme si alespoň koupit limonádu. Pak jsme projeli kolem vinic do Chvalovic, kde je ulička s vinnými sklípky. Za sklípky jsme jeli kolem pěchotního srubu Zatáčka, který byl používán až do revoluce. Poté byl zrekonstruován do poválečné podoby a dnes tam můžete jít na prohlídku. Následně jsme projeli kolem Národního parku Podyjí do Vranova a k Vranovské přehradě. Tam jsme potkali účastníka gravelového závodu Race Across Czechia. Už se stmívalo, my tam museli objet kus původní trasy po silnici, protože tam byla uzavírka kvůli odstřelu zvěře. Přespali jsme ve Chvaleticích v altánu. Hned ráno mne čekal hrad Bítov. Vyrazil jsem před Pepou kvůli natáčení a stálo to za to. Vycházející slunce ho krásně osvětlovalo a přehrada byla naopak utopená ve stínu. Pak jsem již opustil Vranovskou přehradu a čekal mne další zámek v Uherčicích. Česká část trasy je různých zámků a hradů opravdu plná. V zámeckém parku je ještě rozhledna, z které je vidět na zámek, který ale odtud moc noblesně nevypadá. Rozhledna byla zavřená, tak nemít dron, tak je vidět jen louka pode mnou. Rozhledna je ale pěkná a jde o částečnou zříceninu s vyhlídkovou věží. Ta byla nedávno zrekonstruovaná, ale kromě věže tu zbyla jen stylová zeď se 2 okny. Zámek během komunistické vlády chátral a postupně opravován začal být až v roce 1996 a byl vyhlášen národní kulturní památkou. Zvnějšku je ještě oprýskaný, ale podloubí nádvoří již opravené a rovněž uvnitř má být z větší části zrekonstruovaný. Moc jsem se tam ale nezdržoval a zamířil opět ke Gráselově vyhlídce, odkud jsou vidět meandry řeky a dětský tábor. Pojmenovaná je po loupežníkovi Gráselovi, který loupil v kraji na začátku 19. století. Byl velmi brutální, okrádal chudé i bohaté a 2 lidi zabil. A tak jeho jméno dalo vzniknout českému slovu grázl. Tak se také někdy vyhlídka nazývá. Grázlova vyhlídka. Z vyhlídky jsem musel sejít strmou cestou k Dii a ke hranicím s Rakouskem, kde jsme pak jeli kolem nějakého potoka a museli ho několikrát přebrodit nebo přejet, což šlo naštěstí snadno. Jenže tady jsem zjistil, že mi chybí opět kamera. Tak jsem se vrátil až ke Gráselově vyhlídce a hledali. 2 hodiny jsem hledal všude, ale bohužel ji nenašel. Takže jsem přišel o spoustu záznamů od CP2, kde jsem měnil kartu. Na natáčení mi zbyl jen dron a mobil, který ale moc kvalitní video neumí.
Nakonec jsem dost nasraný pokračoval dál. Abych zachránil situaci, tak jsem vymyslel, že zkusím objednat novou kameru do boxu ve Vyšším Brodě, kde bych měl být zítra. Ve Slavonicích jsem zastavil na benzínce, pořádně se najedl, doplnil vodu a jídlo. Měl jsem nutkání se na všechno vyprdnout a začít závodit a dojet to na krev až do cíle. Naštěstí mne to ale pustilo a postupně jsem se uklidnil s vyhlídkou na novou kameru. Začal jsem ale trochu víc šlapat, abych dohnal ztrátu. Pepa byl už dávno v trapu, nikoho jiného jsem neviděl, ale tušil jsem, že mne muselo pár mílařů předjet, nabral si mě několik hodin ztrátu. Českou Kanadu jsem tak nějak prolítl a chtěl jsem být večer u Budějovic a zítra v poledne ve Vyšším Brodě, protože mi přišlo, že bude nová kamera ve 12 připravená v boxu. Skontaktoval jsem se s Pepou, že mi prý napíše, kde bude spát, že bych ho dojel. Třeboňsko jsem si docela užíval, protože zde byla rovina, tak mi přišlo, že to docela jede. Jenže u Majdaleny mě minimální zastávky dohnaly, tak jsem musel na chvíli zastavit, najedl se a dokonce na 20 minut zavřel oči. Začal se stmívat, kolem rybníku Cep to moc nejelo a pak přišly ještě samé kořenovky po lesích, tak se můj postup dost pomalil. Asi o půlnoci jsem projížděl Olešnicí, kde byla velká zděná zastávka a já neodolal. Pepa mi poslal, že spí asi 20 km přede mnou, ale poslední cesta mne docela zmohla a neměl jsem chuť jet dál, tak jsem zalezl do spacáku, ani matraci jsem nevyndaval, že pojedu tak za 2 hodiny. Nakonec to byly skoro 4 hodiny, začalo se rozednívat a zase další lesní kořenovky. Pak trochu odpočinku v Trocnově u pomníku Jana Žižky. Když už jsem myslel, že to bude lepší, přišla řeka Stropnice a kolem ní to byl Mordor, kde se jet nedalo vůbec a kolo jsem musel místama nejen tlačit, ale i nést. Zde jsem pak potkal znovu Pepu, tak jsem byl rád, že už nejsem sám. Za Boršovem přišla tato cesta kolem Vltavy. Nechalo se většinou jet, ale na pár místech jsem taky slezl, abych sebou nesekl na větších kamenech. Za Dívčím kamenem začalo stoupání na Kleť. Na Kleti jsem splnil povinnost a dal si aspoň jednou smažák. Pepa zkoušel opravit ucházející kolo, protože mlíko nějak nedokázalo díru spolehlivě zalepit, tak nakonec použil duši. Z Kletě byl sešup dolů do Českého Krumlova a pak hned prudký výšlap na Křížovou horu a poté už to bylo kousek na 3. checkpoint. Tam se musí vyšlapat nejdřív po silnici na Svéráz a pak nejhorší je ta poslední louka k checkpointu. Začátek byl posekaný, ale konec byla 1,5 metru vysoká tráva. Nepodařilo se mi tam nějak chytit správnou cestu, tak jsem se tam pěšky prodíral nahoru. Tenhle celý výšlap jsem měl jedinou krizi na celých mílích. Chtělo se mi spát a byl jsem totálně bez energie. Na checkpointu jsme dostali parádní chleba se sádlem, pivo, chvíli jsem si zdřímnul a nasadil mou tajnou zbraň, energiťák, který mne vždy vytáhne z nejhoršího. Ale musí být s cukrem, ten bez cukru moc nefunguje. Ve Vyšáku na mne bohužel kamera načekala, protože prodejce posunul dodání na další den. Čekat jsem tam nehodlal, tak jsem objednávku zrušil. Proto teď videa jsou jen nárazově na nejzajímavějších místech. Nyní nás čekala Šumava, což je hlavně cesta kolem Schwarzenberského kanálu. Nejprve jsme museli ale překonat Uhýřský vrch a svatý Tomáš vedle vrcholu Vítkův kámen. Kolem Schwarzenberského kanálu se jen mírně stoupá, ale v podstatě je to rovina.
Bez kamery už jsem se dál nechtěl zdržovat a tak jsem si naplánoval, že dám zbytek za 2 dny. Znamenalo to dnes ujet 200 km a druhý den, kdy mě čekal těžký český les asi 160. Pepa ale nechtěl a měl v plánu dojet až další den, tak jsem se trhnul a jel napřed. Parádní byl sjezd po sjezdovce do Kašperských hor, tam jsem si dal pizzu a 2 kombinaci pivo limo a vyšlapal zpět nahoru na šibeniční vrch, kde byly krásné výhledy. Údolí potoka Křemelná je jako z pohádky. Nivní louka s roztroušenými stromy a kolem lesy. Ale hned za ním je výšlap na hřeben s vrcholy Pancíř, Můstek a Prenet. Nejhorší ale nakonec byla cesta u Mýrska Úhlavským luhem a dále pak kolem Svinského potoka. Byl tam hodně těžký terén a navíc plno popadaných stromů. Ona tam vlastně cesta už není, protože mezi tím udělali cestu okolo, takže tady už nikdo nechodí, maximálně zvěř a mílaři. Nakonec jsem ten den 200 km dal a dojel až do Folmavy. Tam jsem si lehl v podloubí nějakého areálu firem. V noci bylo přímo vedro, tak jsem se s pacákem jen tak přikryl. Hned za Folmavou začíná Český les a mne čekal výstup na Čerchov, nejvyšší horu Českého lesa. Doslova výstup, protože půlku cesty jsem kolo tlačil, bylo to prudké a byly tam dokonce schody. Na Čerchově bývala vojenská základna, nyní je tam rozhledna a nějaká ubytovna. Vrchol není zalesněn, tak je zde výhled do širokého okolí a za dobré viditelnosti jsou vidět i Alpy nebo Krušné hory. Z Čerchova byl kamenitý sjezd a mne hřálo vědomí, že mám to nejhorší za sebou. Českého lesa ale ještě nebyl konec. Musel jsem přijet další hřeben s vrcholy Haltraba, Škarmalka, Velká skála a Starý Herštejn, přes které vedla pěšina lesem. No a nakonec ještě Pleš. Jenže před rozvadovem mi prasknul druhý drát zadního kola, který se namotal kolem náboje. Sice jsem ho vyprostil, ale kolo chytlo velký vakl a navíc ztratilo pevnost. Když jsem přejížděl nerovnosti nebo brzdil z prudkého kopce, výplet se kroutil a měl jsem strach, že praskne další drát, což by asi byla konečná. Navíc přišly kořenovky, přes které jsem se bál normálně jet, tak jsem je raději převáděl a některé prudčí sjezdy raději sváděl. Kopce jsem výjížděl na lehký. Bylo jasné,
že dnes už dojet nestihnu. Stmívalo se a výpočtem mi vycházel dojezd až tak ve 3 nebo s mým nejnižším tempem ve 4 ráno. Navíc při výstupu na Dyleň se přihnala bouřka a rozhodně jsem nechtěl v té bouřce být na vrcholu. Naštěstí se objevila chatka s verandou, tak jsem tam zalezl a rozhodl se tam bouřku přečkat. Podle radaru jsem to odhadoval na 2 hodiny. Ještě jsem si pohrál s výpletem a zkusil napnout všechny dráty stejně, aby co nejméně trpěly. Bylo teprve po 7. večer, zalezl jsem do spacáku a usnul. Budíka jsem si nenařizoval. Probudil jsem se až ve 3 ráno, spal jsem tedy skoro 8 hodin. No aspoň jsem nebudil organizátory nočním dojezdem. Včera jsem tedy ujel jen 115 kilometrů. Přejel jsem Dyleň, kde to bylo vysokou mokrou trávou, ale byl jsem ven z českého lesa. Teď už by to mělo být na pohodu. Nikam jsem nechvátal, jak se nakonec ukázalo, mé původní plány a plány Pepy se naprosto otočily. Já měl v plánu to dojet včera a nakonec jsem šel spát a dojel až další den. Pepa měl v plánu opak, ale nakonec jel celou noc a dojel asi 2 hodiny přede mnou. Do cíle jsem dorazil asi v 10 ráno. Nebyl už takový složitý terén a výplet po večerním zásahu se zdál také lepší, tak jsem se už tolik nebál dojezdu. Popravdě jsem byl ve stavu, kdybych mohl pokračovat dál, ale byl jsem rád, že jsem v cíli. Trochu mne mrzelo, že jsem to včera nedojel. Na druhou stranu jsem dorazil v pohodě, což by při noční jízdě určitě nebylo. Kdybych nešel spát, dorazil bych asi ve 3 v noci, takto jsem měl finální čas 9 dní a 19 hodin. Tedy o hodinu rychleji než je můj rekord. S tím natáčením, ztrátou kamery a spaním je to lepší výsledek, než jsem očekával. V cíli jsem se těšil na bramboráky. Ještě pod obloukem jsem snědl 2 a další 2 po osprchování. A nesmělo chybět pivo, jak normální, tak švestka. Domů jsem vyrazil s Pepou ještě ten den. Měl jsem to domů ale blíž a na večer jsem byl už doma. Říká se, že míly jsou těžké. Já říkám, že nejsou. Těžké si jen děláme tím, kolik kilometrů chceme každý den ujet. Míle jsou dlouhé. 1600 kilometrů je prostě hodně. A převýšení přes 30 kilometrů je také hodně. Ale projedeme mnoha úžasnými místy, jak na severní trase, tak na jižní. Doporučuji každému je projet obě. Nikde jinde neuvidíte všechny české a slovenské hory najednou. Proto jsem také chtěl natočit toto video. Nejen to, jak jsem se popral s tratí, se svou fyzickou stránkou a svou psychickou stránkou, ale co vše lze cestou vidět. Ale video neukáže vše. Musíte to vidět sami. Musíte to zažít. Není to jen závod, není to jen výzva. Je to dobrodružství. Je to dovolená. Zoufalství se střídá s euforií. Samota se střídá s zrelostí lidí. Jsi sám, ale zároveň nejsi sám. A zapomnění na normální život. Útěk z normálního světa do světa, jaký by měl být. Na nenávist není místo. Najdete vřelost, najdete pomoc, najdete sami sebe. Odrazíte se k dalším výzvám a nezapomenete. Nikdy.